Trackmania je hra na PC. Je to hra na přání od nevím koho, protože nenapsal přezdívku. Tak se když tak ozvi ještě do komentáře třeba, abych tě identifikoval. A já už jsem tu hru jednou hrál, ale teď je zájem o pokračování. Protože já jsem dojel tady bílý závody, zelený a modrý jsem nedojel a potom ještě červený a černý. To bylo nějaký smrtelný. Teď já jdu normálně pokračovat, uvidím, kam se dostanu. Tady to už mám odjetý. Teď jsem skončil, jo. Tady jsou nějaký medaile. Jasně, takže tady pokračuju. Tak zase už vůbec nevím, jak se to ovládá. A zřejmě je to jednoduchý. Než, to je. Vyberte soupeře, aha. To je jedno. Asi se to ovládá jenom šipkama, ne. Plyn dopředu, zatáčet, brzdit nepotřebuju ani. Budu asi další závody. Ježiš, díra. A jsem se tomu vyhnul, no to se divím teda. Sakra. Já to čekal. Čekal jsem nějakou zradu, když tam byla najednou široká silnice. No počkej, to mě můžete dát rovnou od začátku, ne? Teď už to nemá smysl. No tady to ještě vidím, že jo. Takže takhle sem musím přejet. Nějakou kratší tráť, on je to nějaký dlouhý. Ježišme, jsem to málem nevěděl. Tamhle jsou divný zatáčky s těma dírama tam. To je asi nekonečná tráť tohle, to já jsem... No konec, konečně. Já jsem teda si pamatoval, že to bylo vždycky hned odjetý. Má nový rekord, ale medaile žádná, že jo. To by mi to asi rovnou ukázalo. Takže vylepšit. No, když dám konec, on to ne. Vylepšit. Teď už vím, jak na to, stačí jet normálně. Nezmrdit to tam. Ani jinde teda. Jeď, tam plný kotel, ono to nějak nechce jet. Někoho napadlo dát sloup do prostřed silnice, to je taky dobrý nápad. Tady ty blbý zatáčky. Tady jsem se taky minule vysekal asi. Když jsem tady ležel na zádech, tentokrát ne. No, tak co to bude? Tři medaily. Nějakou. Bronzová tam vidím nahoře. Dobrý. Překonal jste bronzovou. Chcete si vyzvat stříbrnou? Nechci. Jsem spokojený. Mám medaily. No. Tak máme tady další. Endurance. To bude nějaký 24 hodinový závod, ne? Já si tam nechám tu bronzovou radši, abych viděl, že když mě předjede, tak už je to úplně váhy. Ježíš, hlína, to nemám rád. Co tam zase, jo? To bylo znamenat. Tady ta hlína není tak strašná, jako třeba v Gran Turismu. Tam mi to vždycky vadilo, že to strašně klouzalo. Skoky jsou docela nebezpečný, protože jakmile špatně si na to najedu, sakra, nevím kam to vede. Tak ve vzduchu už nezatočím. Ne, no, to je přesně ono. Naštěstí teď jsem to ještě vybral. Sice mě to trošku rozhodilo. No, proč to zkouším prostředkem? To bylo nebezpečný. Tady to není dobrý, tady nevidím kam to vede. Podle šipek trošku. Už by sem dejte exit.
nemůžou brzdy. Se málo kdy stává. Jsem zase v Hlíně, to už bych nebyl někde na začátku. To už jedu, ježišmarja, pojedu asi víc kol, to už jedu další, jo. Já se bojím podívat někde, jestli jsou tady někde zobrazený nějaký kola. To vím přesně, jak by to dopadlo, jak to radši dělat nebudu a budu tady jezdit třeba 6 hodin, pokud nebude konec. Ne, co by mě zajímalo, kolik těch kol mám je, sakra. Nemůžu si dovolit to točit tam oči. Musím se nechat překvapit. Když tam psali Endurance, takže to bude na výdrž, no. Ale on je daleko, ten bronzák, zase mezi tím těsně. Ne, tudy ne, teď už to vemu krajem. To spíš vypadá, že to bude úplně na stejno, ale mně to připadá bezpečnější na kraji. Do prčic. Jeď, dobrý. Určitě tady mám nějakou klávesu na pohled dozadu, ale nebudu se ničím rozptilovat, akorát by mě to stresovalo. Poprčic, hrbo, konec. Dvě kola jenom. Chci. Jdeme dál. Jsem se mohl podívat, jsou tam někde, kde jsou aspoň. Doprčic, já musím být lepší, aby se mi to odemklo. Počkám, to vypadalo tamhle. Tady to jsem nemusel být lepší. No tak to se nikam nedostanu. Pro odemknutí této tratě potřebuješ stříbrné medaile. Cože, se zbláznili? No jako tady je mám, no jenom ty, co jsem odjel teď, tak nemám. A počkat, co to chce tady? Nechce to tady náhodou zlatý? Chce? No jasně, no tak to je konečná. Jestli doškobrtám nakonec tady těch... To je takový rozdíl. Tak budu rád. No, neblbě, že jsou to ty dlouhý závody. Tam má člověk šanci udělat hromadu chyb. To byl jenom kousek, tak to pohodička. Můžu zopakovat několikrát a může se mi povíst nějaká halus. No, tohle byla pěkná halus. No tak, restart. Jak se tady restart, to je escape. Já chci restart, Tady přece musí být. Vybrat soupeře, nastavení vstupu, pokračovat konec. To není restart. A to byla výjimka, teď už mi to půjde. Že ani nebudu hledat nějaký restart. On to tady narve do zdi. Díky tomu já ho předjedu. Nebo narve teda. No, tak jako trošku se tam přidře. Co to je, kdo to sem dává? Takový sloupit blbý. Já si budu muset najít nějaký to tlačítko na restart. Vím, že tady někde určitě bylo. Zpátky. Kde je teď? Editory, to je blbost. Tady není ovládání? Co to je za nesmysl? Nebo je to zase tak jednoduchý, že to nevidím někde. Tam přes celou obrazovku je napsáno zmáčkni něco na restart a já to nevidím. Tiskněte tady bovolnou klávesu. Tohle. Nic tady nevidím. Jsem z toho blázen. Zkusím nějaký klávesy, tak mi to vyboukne celý a bude klid. No, teď jak mi to jde už najednou. Když jsem to řekl, tak už mi to nejde, ale tady jsem předtím první nebyl a taky, že tady teď nejsem. Tady nervu dozdí já první. To jsou nebezpečný ty skoky, musím vždycky srovnat a tady je ten blbej slow. Doufám, že to tam narvej von. Takže já teďka nemám rychlost. No, kdo jsem předjel já sám sebe. Co to dělám?
takhle to nepůjde. A zrovna mi to tak šlo. Stříbrná, jdem. Nesmím zapomenout na ten sloup. Vodička, tady to projedu. No a tady zase on už je přede mnou, já nevím, jak jsem to předtím projel. Ty dvě zatáčky je sloup. Já opět trapnou chybu amatérskou. Já udělám teďka profesionální chybu, no tohle ani jsem nečekal, že se stane. Tak znova. A teď mi to půjde jenom hůř a hůř. Už ani nedojedu. Jak to, že on to takhle sakra... Já jsem tady nejlepší. No, tady to narve do zdi, lama. Zkoušel jsem nebrzdit do té druhé zatáčky. No. Já vím, že bych to ještě tady vytáhl, ale to je trapný. Tak teďka opravdu brzdit jako normálně. Nezkoušet tam nějaký voloviny. Jako normálně, jenom líp. Bratlin, tak, skoro, nevím, jak jsem on předtím předjel tady teda. Mně to stačí takhle. To vždycky jako vypadá, že na ten plný plyn by to šlo. A když to zkusím, tak se mi to vymstí. Odrazuje ještě ke všemu. Teď mě předjede, protože teď zase mám rychlost 0. To pouštění plynu hodně pomáhá, ani nemusím brzdit. Teď jsem se špatně našteloval. No, jsem to dal. Pohodička. Jenom 100krát jsem to zopakoval a už to jde. Nechci zlatou. Nic. Tak. Tady někdo říkal, že tady mám mít zlatýho. A tohle je ta blbá trať, ta dlouhá. Se podívám, kde jsou ty kola napsaný. Tamhle vpravo. Jedna ze dvou. Což teda je informace, kterou už bych nevěděl. Bajínko. To první. No tak už vidíte, že na to mám, tak už nemusím tady plejfat benzín zbytečně. Ne, tady mě to trošku vždycky zmate. Chci furt doleva zatáčet moc. Ty skoky jsou nejnepříjemnější. Prostě mi to chce naštelovat, abych skočil křivě. Doprčit, co nemám rád tyhle sloupy. Další radši pojedu tudy. Nevím, proč mi to přijde bezpečnější. Si to budu muset změřit někdy. No, co to tam dali za... kus hlíny. Tomu říkají závodiště tohle. Má tady vyválcovaný. No tady zase. A přesně. A kvůli tomu tady zhebnu. To bych ještě mohl dohnat. Ne, on byl nějaký pomalý. Aspoň mám nějakou výzvu. Když tady jezdit sám první, to je vždycky udá. A lepší nechat se předjet a potom to dohánět. Takový riziko, že to nedoženu ještě. Teďka jsem si tady zapamatoval, že mám jít tudy. Ten počítač to zřejmě nějaký moc úplně dobře neumí. Jsem trošku rozhozený a dobrý. Dokonce i sloupy jsem minul nějakým zázrakem. Tohle je prostě uší, to mi nikdo nevymluví, ten prostředek. Když jdu okolo sloupu, tak je to širší. Bacha na hlínu, na ten hrbol zase. Ten další, tady jsem si zase knule. A jo, úplná pohodička, ještě jsem ho nechal předjet, abych měl co dohánět. No. Nechci zlatou. Konec a nový tratě, tak se mi to líbí. Speed.
stříbrnou, nebudu troškařit. Ne, já jsem čekal rovnou silnici. Zase tohle. Děravější než naše dálnice. Tady to mám vzít asi nějaký nudy, bych řekl, když je to takhle dokola. Asi jo. No, pokračuju dál, doufám, že správným směrem, protože mi snad psalo, kde jdu blbě. A teďka už myslím, že už ho nedoženu, kdybych se přetrhl. Tady zase hranatý zatáčky. Že neznají kruhový objezdy, ale místo kruháče by tady byly hranáče. Jak GTA 1 a 2, tam taky nebyly zatáčky. Jenom pravou uhlí. Co to dělám? Já jsem ho předjel až úplně mimo. Kde jsem? Mě to hodilo někam úplně o kilometry jinam, že jo, když už jsem ved. Tak hezky mi to šlo zrovna. Jo, a tohle nebude jednoduchý, jsou tady takový dlouhý tratě. No, kdybych nebyl tak strašně dobrý, že jsem vylít úplně mimo tráť, tak bych to krásně dal. Já nechci konec, počkat, chci tohle vylepšit. Vylepšit to nic, co jsem nahrál. Zase, zapomínám zatáčet. Jsem připravený tady na ty zrady, že mi to pustí rovnou do zdi na začátku. Horu, dobře, já to vemu teda tudy. Dal jsem to dobře. Já jsem to vypočítaný, o metr mi to nevyšlo, no. Ještě zrovna stylový skok jsem udělal, tak znova. To kdyby mi vyšlo, to by bylo machrováníčko. Ten restart, sakra. Či by se to nějakou klávesu... Ještě musím vyzkoušet, to není možné. Až si na začátku jednou vzpomenu, že mám zatočit doleva, tak budu hned první. Jsem první? Já to nevidím, ani to nechci vidět, já jsem myslel, že to vede tam nahoru doprava, ono to vedlo rovně. Cože to jsem byl tak strašně dobrý, že jsem mohl klidně ještě jet, jo. Dobře, tak já zkusím restart. F1, F2, F3, F4, tabulátor, R, Q, P, jako pauza. Je prostě nic nejde, to jde jenom start. Což dělá restart. Teda jako, to tam nasadí. Uložit záznam jízdy, to nechci. Ale tady prostě restart. Závodu jen tak není. To je zvláštní. To je S. No, hlavně, že mi to troubí. Ještě nějaký speciální klávesy. Delete, hele. Pak, že to nejde. No, tak teďka už to budu moci restartovat rychle, takže to mám už v podstatě v kapse, no. Prčit, zase jsem to chtěl vymakat. Oni neumějí projet tady ten looping, takže ne, tady. Tady je to rovně, tady to není ani doleva, ani doprava, ale je to rovně. Tak zase špatně. Teď už vím, a teď vím, že mám zatočit. No, to říkám. Jakmile to vím, tak jsem první. A teď už taky vím, že máme rovně. Tady na plný kotel jsem to dal. Jo, už jsem profík. Do prčic, jsem byl nějak moc rychlej. Já jsem se to objevil. Jsou už přede mnou dámy, že jo, kde mám nějaký umístění. To jedu jako znova, takovej kus, no tak to už můžu dát. Tam jsem, jak jsem se strašně rozjel, tak jsem to pak neukočíroval.
docela nerovně, tady jsem rozhozený. Tady to jsem projel na plný kotel minulé. Taky dobrý. No a to mě právě stálo ten život tady. Jsem to nevytočil. Tak, teď už je to dobrý. Tady rovně. Se zpomalil, takže to nepřeskočím, že jo? Samozřejmě. A pojedu tudy, mě to nevadí. Že mi to vadí, sakra. Točit. Tak. Tady na plný kotel. Tady na plný furt kotel taky vytočím. Tady ubrat nepomohlo, rovně. Jsem moc pomalý, tak teď už by to konečně mohlo být. No. A teď ještě 10 km tratě, kterou vůbec neznám. Tady je ten hranaťák, co musím asi přibrzdit. To jsem přibrzdil málo, ne, to má dělej, jeď, to ještě dám. Vidím ho. Vidím tam nějaký ten loping na straně, to on neumí projíždět. On neumí ani zatáčet. A zelámá jsem první. Nevidím, nevidím. Úplně stejně jako minule. Teď jsem zase o kilometr vzadu, že jo. No teď už to nedoženu, ale. Já se aspoň projedu, abych viděl zhruba, co mě čeká ještě. Když si to připomněl. No, tady ten skok jediný, no tak přesně to, co říkám. No a teď jedu pomalu, tak teď to nevadí. No. Ježíš, on tady už byl cíl? Pane bože. Osobní rekord, no to mě tak zajímá. Teď jsem to musel restartovat. Zlepšit. Teď už vím, tak to není zas tak dlouhý. Tam chce chytit jenom správně? Oni ani na mě nešák tentokrát. Nebo tam žitě hned první. Chce vychytat nájezd do toho skoku, no to je celý. Už to mám vychytaný. To bylo profesionální, trošku nakřivo nájezd, ale v pohodě. Tady musím hodně brzdit. Tak. To je v pohodě, ne? Jenom trefit ten skok. Co to bylo? Komolý renonc. Tady on se stejně zpomalí tady v těch zatáčkách. Tak mě to rozjede. Tak, radši jsem přibrzdil, ale tady nelítám. Lepší přibrzdit, než skončit někde tamhle úplně jinde. Tak. No a nakonec úplně jednoduchý. Chýl jsem se, kdy mám zlatou. Šípku tam nechci. No, tady to mě zajímá, proč jsem tamhle tady. Race, tady jsou nějaký palmy. Viděl jsem tam nějaký bahno, snad jsem viděl špatně. Kam to vede? To jsou začátky. Ježíš, viděl jsem dobře. Naštěstí ten stříbrný není úplně takový genius. Jak bych čekal teda. Doprostřed dají sloupy, pak tam dají díry. Tam dali před to aspoň nějakou značku, abych to viděl. Tak já jsem si nenajel dobře. To neumí. Já sloupy nemám rád. Ale cíl, já vidím cíl. A poprvý. A. Cíl. Máme konec a obstakle. Sakra. Překážky. Tak tam budou samý sloupy ve v cestě. To už jsou teď, takže na to jsem říkal. Já měl pravdu. Sakra. Ale zatáčky ty on neumí přece. Sakra, jsem mu nějak pomluvil, ono mu to nějak jde. To není dobrý.
pořád nechce jet, nebo co? Na takových tratích je nejhorší. Nejhorší to, že já pojedu jako genius a u posledního sloupu se zaseknu. Lepšit. Tohle bude horší, já jsem ho celou dobu nepředjel. Jo, přesně takhle to dopadne. A akorát, že až úplně na konci před cílem. Špatně. Aspoň začátek se mi musí povíst. Tady doleva. Opatrně. No, tak tohle bude těžký. Ještě tady blbý to, že on je průjezdnej, pokud si to dobře pamatuju. No je, no. Takže tady kolize nejsou s tím. Už jim projíždím běžně. No, je to jako výhoda i nevýhoda. Nevýhoda je, že ho nemůžu zablokovat. Když ho předjedu třeba, že bych ho blokoval, když už na to nemám to projet líp. To se taky nedá, že prostě musím být lepší. To tam střihá, jak to, že předtím to vůbec neuměl, no. Úplně obyčejná zatáčka tam bývala vždycky a on to nedokázal pořádně vyjet. Teďka. Tady nějak vybrzdí. Když se opřu o tu zeď, je to asi horší, než když zabrzdím. Blájem. Tak si že... To prčic, tohle kdyby mi vyšlo, tak jsem to možná teďka dál, no. Ale to jsem to mrvil od začátku. Se zkrátka musí povíst. A takhle, ale ono zase na druhou stranu, když se mi to vede, tak se strašně rozjedu a pak kvůli tomu nabůrám. Jsem před ním, nebo se to stalo. Brzdy. Teď mi to jde, teď mi to jde. Čekám na ten sloup, který trefím přesně. Tě kousek ještě tu. Dal jsem to, že jo. No. O nějakou milisekundu. Já jsem to viděl, že to bylo. Tohle byla hrozná trať. Race. Ne, tamhle akrobatická, ta bude zajímavá. Je to zase asi dvě kola. To vypadá, nebudou dobrý. Endurance jsou asi, je asi víc kol jenom. Volnoběh. Novinka, ono to jde bez plynu. Už mi to chytlo. Co to tady jsou? Mantinely! Ještě ta cesta je taková divná, neviditelná. Jsem chtěl zatáčet doleva zase. Mi to nejede. No tak když mi to nejede, tak co mám dělat? Nejdřív mi vypnou plyn. Tady snad ještě nebylo, ne? To si pamatuju, že by mě někde vypli motor. Ne, zase narvu takhle trapně. Kdybych to nenarval, tak tady jedu krásně rychlejš. Taková ekologická jízda tohleto. Tak to je to hrozný. To je hodně. Teďka mám snad trošku větší rychlost. Moc teda ne, ale si bojím, že to spadne. Volnoběh, no. Zase jsem to narval do zdi, no. Takže mi ujede na volnoběh. No
Jdu skákat na volnoběh ještě. No tak to ne. Ještě jsem nedojel ani do cíle, natož abych tam byl před ním. Teďka jsem rozjetej na volnoběhu. Tak, teď se mi to povedlo. No, to je přesně ta nevýhoda, sakra, když zase se mi to povede, tak jsem moc rychlej. Ať. No, když chci jet rychle, tak prostě jedu do háje. Na to zlato si to vůbec nedokážu představit tady ty. Ze začátku asi ještě byli v pohodě. No, tak tohle, tady bych potřeboval nějaký checkpoint. Prčic, to je vražedný tohleto teda. Slyším za sebou, jestli nemám nějaký slyšiny. Jestli vůbec má zvuk, nevím. Každopádně ho slyším, teď už ne. Ať už má zvuk nebo nemá, tak ho slyším. Jsem brzdit i na volnoběh. Jsem se trefil rovně, ale teď to vypadá dobře. Zázrak, já jsem se trefil na ten skokánek rovně. No, rychle pryč, odsaď. Já chci tam to. Chci zlato. Tohle chci. Akrobaci. To bude zajímavé. Začíná to zajímavě. Sloupem a bez motoru. Bylo jako celý. Ono mu to nějak nejelo do toho kopce. No tak to nebyla akrobacie, tohle to vůbec. To byla nějaká ekologická jízda. To bylo rychlý, ne? Tak a poslední čtyři. Máme tady zase race. Kde je? Jsi tam neobjevil. Skokánek. Trošku. Dobře. Tak, teďka všechno na plný kotel. Teď to musím přeskočit, protože líp už to udělat nešlo. I sloup jsem přeskočil. To bylo. Taková divná hlína. Normální hlína. Já nevidím do dálky, kam to vede pořád. Tam je zase díra, samá díra všude. Díra, hlína, sloup. A ještě bez motor tam občas bývá. Chci se přidřít tím kolem. Či pouštím plyn. Tak to bylo těsný. Tohle už se mi znova nepovede. Ještě, že tady je konec. To byla náhoda, teda tohleto. Obstakl. Zase pojedu bez motoru. Tentokrát určitě ne, co to je. Aha, zajímavá věc. A tady zase, když pojedu moc rychle, tak budu skákat moc vysoko a bude to na prd. Určitě jo. No počkat, já nebudu skákat. Myslím, že mám vyskočit. Tak musím trošku rychlejš. Zkusím nebrzdit tentokrát teda. Tak to taky ne. To prostě projedu pozdě takhle šikmo. No skoro jsem byl moc rychlej, takže opravdu trošku zpomalit.
nebo víc zatočit. Musím víc zatočit. Ne, musím zpomalit. Tak tohle bude hrozný, než neudělám ani jeden přejezd a je jich tam kolik, 4 minimálně. No, tak to bude dobrý teda. Tak tady jsem skončil asi. Já prostě neprojedu ani jeden. Jak on to dělá, musím se podívat na něj. Jeď. Jede, jede rovně, zatočím. A pod správným úhlem to projede prostě. Jedu prostředkem. Zatočím. No zatočím. Nějak málo asi. To si budu 14 dní učit zatáčet tady doprava a pak... Pak se na druhou stranu. No a to jsem přežil haluzí. No a teďka mám udělat to samý na druhou stranu. No to přece nejde tohle. 4 haluze za sebou, to si rovnou můžu dát sportku. No. Tady jsem skončil. Už vím. Mě tam rovnou může napsat game over a je to. První skok se mi na 50. pokus povede. Čas. Druhý skok, zázrak. Třetí. 3 haluze za sebou. Čtvrtá haluz. Co to dal? 4 haluze za sebou. Nemožný. Co to je? 4 medaile, jo. Tam ještě nějaká čtvrtá. Překonal jste medaile autora, což je na takový nejhorší trati, kterou jsem myslel, že ani nedám. Přeju si hrát jinou trať, ano. Aha, zajímavý. No tak já myslel, že tady skončím a nakonec jsem úplně nejlepší, než ten, kdo to vyrobil, nebo co. Závod. Tak. Teď už tady nemůže být nic horšího, takže bude. Jsem první. Jsem ani nevěděl, kudy se má jet. Asi jsem měl dojet nahoru. Ale já jsem nejel úplně nejpomalejš. Nevím, co to mělo znamenat. No, trošku jsem se tam zahák, no. Stává. Prčic. Já vím, že stejně nedojedu, tak to ještě jenom tak si zkusím tam přeskočit tu díru. Jediné, co mě zajímá. Co to je? To nejde přeskočit. Co s tím mám dělat? Další zásek. Jako blázen. Snažím se nikde nepřidřít. No. Už jsem chtěl říct, že ono to jde. Ještě tak půl metru to chtělo. Ale nevím, co jsem udělal jinak teda. Proti ostatním pokusům.
Možná nemám vůbec pouštět plyn nikde. Snažím to tady trošku. Ty jo. Teď s takovou rezervou jsem to dal. Tak když už se mi to povede, tak to narvu tady do toho blbýho sloupu. To už nedoženu, to je jasný. Když se podíváme, jak to tady vypadá. Asi nějaký skok šílený. Ne. No, to bych dojel, no. Mám ještě medaily. Lepšit. No tak když teď už to bude. Asi ta rychlost musí nabírat hodně dlouho. Jsem tady asi moc vždycky brzdil, nebo spíš pouštěl plyn. Možná to jde projet všechno naplnej. Teda úplně neriskoval. Ale možná jde. Zatím jsem nepustil. Tady musím. Trošku jsem musel, no. Ale to mělo být průchozí a to by stejně bych dolít jinam. A jo, tohle bude. Tohle aspoň vypadá jako udělatelně, na rozdíl od tam těch haluzí. No, tak. Teď mi to vysvětlí, že ne. Ne, prostě ne, teď už ne, teď už nedojedu ani k tomu skoku. Jakmile se povede začátek, tak už to jde. Jsem trošku pustil plyn. Taky, ale to je ještě v mezích zákona, bych řekl. Teď už je to moc a teď už tam neskočím a ani se tam netrefím, takže znova. Držím plyn. Tady to jde taky na plný kotel. Teď jsem to tady přidřel, takže mě to rozhodilo a je to úplně váji. Kdybych trošku ubral, tak bych tam pak zase nedoskočil. Ale trošku se někde ubrat určitě může. Dokonce musí v té poslední zatáčce, nějak to tam potřu. Trošku tady. No tak teď už je to váji. Teď už to ani nerozjedu. Už nezískám tu rychlost. Jsem pomalej, už tam nedolítnu, to je jasný. A přitom je to taková dálka. Jsem se, že ta formule zrychluje teda rychle. Nebo rychlejš. Ale já musím tady půl té silnice jet na plný kotel, jinak už to prostě nevytáhnu na tu rychlost. Takhle tady do těch zatáček jsem pomalejší. Tak jsem si blbě nadjel, no tak teď už je to váji, no to už musím dát znovu, to už nerozjedu. To je vůbec někde tachometr asi, ne? Jaký chtělo, aby člověk viděl, jako, že když v nějakém úseku jede třeba nevím, 150 a má tam jet 180, jinak už to nejde stihnout, tak jsem vlastně nějak pomalu. No, měl jsem pocit, že jedu pomalu. A byla to pravda. No tamhle je tachometr. Pravo dole. 300. Hrozně neviditelný, tam se vůbec nemůžu koukat. Třeba tady mám dvě takhle nahoru a dolů. No, ne, žádný. Že se jako rozjet z kopce jsem se chtěl. To byl blbej nápad. Tady už jsem tak jednou byl. Jednoduchá tráť, já má zabrát, asi jsem skočil blbě. Ale dobrý, trošku jsem ubral. Teď jsem si blbě naděl a teďka tam neskočím, takže ani se tam netrefím. To je všechno o té jedné zatáčce a pak teď už zase nevím, co mě tam čeká zatím. Že až se mi to povede, tak tam mě čeká ten sloup, do kterého jsem to tam narval. No. Musel jsem pustit trošku plynu. Teď jsem si blbě nadjel zase. Nedoskočím.
ty šipky před tím nájezdem to teda moc jako nerozjíždějí úplně. Mě to mělo rozjet úplně na maximum, abych tam musel rozjíždět tady přes půl levelu. To je o těch nájezdech do těch zatáček. Co mi docela povedlo, pustil jsem jenom málo. Tady do toho si musím dobře, teď je to dobrý, jestli se tam trefím rovně. Tady to vypadalo dobře, ne, tak já musím jít asi furt jenom na plný plyn, nebo vůbec nesmím nic nikde pouštět, zkusím to. Což teda vím, že nejde. Možná když si geniálně nadjedu, tak to půjde. Zlatá halus. Takhle době jsem tam nadmajel a už to nejde. Podle mě. Pomalý jak slimák. Tam stejně nedolí, kdybych se tam trefil. Jakmile projedu ty zatáčky úplně v pohodě, tak jsem pomalý. Úplně na nic. No tak já jsem nečekal, že tahle trať bude zrovna takový problém teda. Jsem myslel, že nic horšího než haluze tam nebude. Už přesně vidím, že mi tam lítne to kolo a stejně tam jedu. Teďka jsem tam nejel, ale prostě jsem neměl výkon. Tady je turbo na zemi. A prostě nestačí. Prčic. Teď už to asi nepřeskočím. Jdu furt naplnej. No, jsem pomalý. Tam jsem jednou škrtnul a už to nejde. Už to nevytáhnu. Takže nesmím ani jednou škrtnout, jenže pak zase vyletím z těch zatáček. To je začarovaný kruh. Takhle jedu naplnej, tak to narvu tamhle do zdi a pak do sloupu. Když nejedu naplnej, tak to vyjedu, ale nepřeskočím. No, jsem se ubral, to stejně, no tak to už je v háji, to i kdybych jel. Teďka už v pohodě, tak to vím, že už to nerozjedu. Co se tam někde přidřel, přijde. Já nevím, jak tohle to mám sakra. On má takový zpoždění za mnou. Ale tady to není o tom zpoždění, tady je to o tom, že to nepřeskočím, o té rychlosti. Prostě tahle první zatáčka je problém. By byl problém možná i kdyby tam ty sloupy nebyly. Daří. Já jsem moc rozjetej, teď to se nevytáčím. Ještě se trefit, no teď jsem tam možná mohl dolítnout. No. Tak když už člověku se podaří nabrat správnou rychlost, tak se nepodaří se tam správně naštelovat, abych skočil rovně. A ještě tam musí dát ty kola, abych ani neviděl, jestli jsem měl šanci tam doskočit. Kruhy. Teď jsem v háji. Jsem se zpomalil, takže teď jde. Jedno drcnutí a o půl kilometru skočím blíž. Pustil jsem plyn, takže to je na nic a ještě jsem naboural. Ale ani kdybych nenaboural, tak podle mě už by to nešlo. Takže nakonec konečná bude tohle, jo. Jsem si teda nemyslel. Tady to teda nevidím dobře. Jsem to povedlo jenom jednou za celou dobu. Už je to aspoň po 50.
Kdyby to byl jenom ten skok, tak neřeknu. Ale já se tam ještě musím trefit. A ještě pak tam něco mám vyvádět zatím. To byl brzo cíl, ale to by snad nějak šlo. Jo, ale to je nejlepší, no, protože teď jsem umral třeba, takže už to nejde. Že tam na mě čeká ten sloup v prostředku. Myslím. Takže až se mi to po 150 pokusech povede přeskočit po druhý, tak to narvu do toho sloupu. Ubral jsem. Ale ještě se na to cítím, mám dobrou rychlost. Jsem skočil nějak hodně vysoko. Bych si řekl, že bych tam možná i doletěl. Na plný kotel jsem to prodal. Teď jsem trošku ubral. To je jediný ubrání, co bych chtěl udělat. Mám dobrou rychlost. No tak to nechápu. Tak to bylo to ubrání, no. Tak já opravdu nesmím nikde po celou dobu ubrat vůbec, jo. To je úplná šílenost. To snad tak nejde. To teda zkusím. No. Nesmysl. Nejde. Jako tohle jde, tady ta první zatáčka, to chápu. Tady už to nejde, no. No ale když to projedu bez ubrání, tak to taky nejde. Skočím z té trati. Já zkusím. Projedu tuto první na plný kotel. Což se mi povede jednou z 50 pokusů. Což tenhle nebyl. A v té druhé musím zkrátka ubrat. To se nedá nic dělat. Musím ubrat. Teďka už jedu plný kotel. A teď už tam ale nedoskočím zase. No. Tak já nevím, jak to si mám nějak úplně geniálně 100% najet. Abych nikde neubral. Tak já nesmím ubrat vůbec nikde. Tak už je to zkažený, jo? Nesmím ani jednou nikde škrtnout a nesmím nikde pustit plyn. Cože? Tak to nechápu, jak to, že teďka jsem to dal. Jak je tohle možný? To mi někdo vysvětlete. Víte, nejsem už cíl, nebo mě klepne. Skok ještě. Haleluja. Tak mě se, já jsem do cíle dojel asi třikrát jenom. 150 pokusů. No tak to byla další věc, kterou jsem myslel, že neudělám. Endurance, ježíš, to byly zase dvě kola. Tři dokonce. Pingama. Zatáčky, ty neumí. Radši jsem jel doprava, když jsem viděl dvojitou silnici a udělal jsem dobře. Nebo jel. Tak jako trošku jsem se motal. Ale bylo zajímavé. Jsem přeskočil zatáčku. Co to bylo za mega zatáčky? Neznám. Skoky. A to jedu druhý kolo už. Asi jo. A kdyby to šlo takhle dál,
Jak tomu dát na poprvé, to by nebylo špatný. Jako úplně nějaký zrady nebyly, se mi zdá. Snad nikdy nevylítnu, ztratě. Aha, tohle je ta zrada. Musím naskočit rovně, přesně takhle. Jsem neměl rychlost z nějakého důvodu. Teď zase nemá rychlost on. Úplně lamácky se nechal předjet. To nevadí. Se rozjel šíleně. Zatáčky tady on neumí. Tak já jsem byl rozjetý, že jsem musel ubrat. S tím jsem byl trošku problém, jsem se tady vždycky motal a tentokrát se taky motám. Vlastně budu mít tu rychlost na přeskočení, ty zatáčky mě to vystřelí někam, kam nechci, že jo? Ne, dobrý. Takhle se to povedlo. No a dejte mi cíl. A budu spokojený. Tady to on neuměl projet. Hola, dobrý, no poprvý. Tak dobrý. Překonal si stříbrná. Takže poslední v modrých. Speed. Tamhle vidím hromady hlíny, doufám, že tam se nezajede. Divoká tráť tudy ne. Protože mě takhle předěl. No, teď už je to spravedlivý. Sakra, mě to trošku rozhodilo. Trošku víc, ale ještě si to prohlídnu, nebudu to resetovat. A teď si pozdí. Po nájezdu. Jsme se tamhle, že jo? A teď se mi to nepovede. No, takže to bude horší. Tak je to poslední trať, tak to bude asi těžší. Do prčic. To nebylo dobrý. No jak je to členitý ta trať, tak kolikrát ani nevidím, kde vlastně mám bejt, kam mám zatučit. Trošku jsem se zpomalil a musím mu dát šanci, aby taky si myslel, že má možnost vyhrát. No. Nešlo mi zatočit. Jsem se bál, abych nevylít doprava. Takže on je ten looping takový krátký. A tam prostě nestíhám vytočit. Ještě tady skok. No a pak padám takhle úplně blbě. No, hodí mě to před to. Možná tam jedu moc rychle, nebo já nevím. Já jsem ještě nedojel do cíle ani jednou, mám takový pocit, takže vůbec nevím, co mě tam čeká. Nevím, jestli bych to neměl radši prubnout někdy. No, já tam totiž vlítnu skokem. To vypadá dobře. Ještě jsem dostal nějaký bonusy. Tak vlastně nějaký skok. Ty horizonty nemám rád. Hranaťák tak trošku. Trošku víc. Lína ne, ještě rovnou do té hromady. No, lína mi to celý zkazila. S kým to šlo. No, kdyby nebylo té líny, tak mám první místo jasný.
Takže tady je jediný problém asi ten lopink, no. Ten se trefit dobře a pak vychytat tu hlínu. A nedělat tohle. Jsem totiž nechtěl před tím skokem moc zatáčet, aby mě to nerozhodilo. No. On to dělá na poprvé. Prostě takhle šikma normálně projede. No. Teď se mi to povedlo, protože jedu pomalu. No. A jak jedu rychle, tak mi to rozhodí. Zkusím ještě urohnat, když pochybuju. On se tam potom zblázní na té hlíně. Já jsem čekal jako zatáčku. Tak teď už to nemá cenu. Seká. Nevím, proč mě to rozhodilo, že mi to zatočilo doleva. Jsem chtěl mírně doprava pořád. Mě to nakoplo, hodilo mě to doleva a pak do vzduchu, takže jsem vůbec nemohl zatáčet už. Tak já zkusím předtím trošku přibrzdit, protože jak se rozjedu jako blázen, tak to pak neovládatelně. Já se to odrazím. Aspoň mě to zpomalilo. To mohlo být. Takže nemusím brzdit. No. Zajímavý způsob, ale přežil jsem. Každopádně on je přede mnou. Tady musím rovně načekat zatáčky. Je ranaťák. Prčic, kdo tam dal tu cihlu? No tak to má cenu. Tak, teď jsem skočil úplně ukázkově rovně. Přibrzdím. Tady jedu normálně. Tak ne. Byl asi furt pořád moc rychle. Předtím, jak jsem tam byl rozsekaný, tak jsem jel hrozně pomalu. A to bylo úplně v pohodě. Jenže oni před to dají ještě díru, abych prostě musel mít nějakou rychlost. To, možná bych ji mohl v oběd. No. Ještě jako rozjede. I na ten loping dávají nějaký krámy, že mě to rozhodí. No tak já nepřejedu už ani tuhle tu první díru, tak to já nevím, co tady mám dělat teda. Tak to už všechno. Srovnal. Přibrzdím. To bylo moc. Kdyby to byl obyčejný hladký lopik, tak je to úplně v pohodě. Oni tam dají takovýhle rozebraný na půl nějaký. To bylo dobrý, ale srovnal jsem to. Já ještě tu rychlost, abych si ji jako vzal, no. Jsem měl spuštěným plynem hodně, tak dobrý. Teď to přežít. Lítnout. Cihla, ne, dobrý.
Doprčí zase ta blbá hlína. Mě předjede, no. No tak to už nedoženu, to nemusím ani zkoušet. Tam je blbost s tou hlínou zajet nějak doleva moc. Na ten kopec, nesmím doleva. Ani jsem nebrzdil, jenom jsem pustil plyn chvíli. A bylo to moc. Tam se asi nemá vůbec pouštět plyn. To jsem nepouštěl a nepřeskočil. Když jsou tam dole ty šipky, tak asi se tam mám rozjet. Zkusím to na max, nějak to prosvištět. Nebudu troškařit. To. Tady s tím budu crcat, ne? Vyšle nějakou taktiku zbytečnou, že to prostě projedu na plný kotel. Teď bacha na hlínu. Tady rovně, jsem tady vždycky se snažil zatáčet. A je to v klidu. Co mě tady překvapí, doufám, že už nic. Skokánek. No, prosím, stačilo je na plný kotel. Když se člověk bojí, tak takhle dopadá pak. No, a to jsem dojel modrý. No a červený ty už nedojedu, protože tady nemám šanci. A černý. Zlaté medaile na všech předešlých tratích. Aha, dobrý, no. Dobrý vtip. To znamená, tady v těch prvních bych ještě chápal ty zlatý. No, tady mám jednu. Tady mám dvě dokonce. To byla ale halus, tohle, to se nepočítá. No a tady já teda dojedu ještě tady ty tři. A pak zkusím někdy udělat zlato, což zjistím, že nepůjde. A to bude asi moje maximum, co v téhle hře dokážu, kdy. Tam byla hrozně úzká silnice, já jsem to viděl. Tam se rozsekám. To je určitě před cílem. Nebo to bylo ono teď? Nechápu, jak to, že jsem to projel. Ježíš, halus. Oni s tím nedají pokoj. Ale já jsem haluzák. Já nevím, kam to vedlo. Jsem tam měl být rozjetej na něco, na nějaký skok tady, ne? Samozřejmě, že jo, no. Takže to je konečná. Jo, tohle bylo to úplně, no. Zajímavý, když se mi to dobře povede projet, tak vylítnu. Trest za to, že je člověk moc dobrý. Musím přibrzdit. Podívej, tady to jde projíždět líp, než tam ten slalom, co tam byl minule. Tam byl moc dobrý ten soupeř. Žiju. Jest. Zase. Jsem čekal, že to je hrozně blbě vidět. Nebudu mít rychlost. Tam rozjede do zatáčky. Počkat. Co jsem tam vůbec dal? Jenom abych viděl, já jsem si tam chtěl dát zlato. Zlato, viděl, co on bude vyvádět, že na něj vůbec nemám. Tak jako teď to projíždím blbě, ale stejně. No.
to nějak daří přeskakovat teďka. Jsou asi nějaký jiný haluze než tamty. Začal znervozňovat to, jak tam běhají na asfaltu ty čáry, jak se to rychle míhá. Jsem myslel, že mi odchází monitor. To jsou čáry na asfaltu. Jsem se inspiroval, jak on vyskočil vysoko, jak jsem to udělal taky. Povedlo se. A cíl, no. Dobrý, no. Ale stříbro. Dokonce stříbro teda. Ještě tady je race a tamhle je race. Bylo zajímavé. Počkat. Co to mělo znamenat? Já jsem podle pravidel a skončil jsem bez ní. Protože já musím sem. Tady mi to píše šipky. Ježišmarja. Trošku rychlý. Ale tak jako tady nemám šanci udělat zlato. Ne, kor, když nezatočím. Jsem byl před ním. Nějakým zázrakem. Tady musím se skočit doleva, jenže já jsem byl u levý strany, jak se nemohl doleva. Tam ani nedojedu. Správný skoky naštelovaný. Hrozně brzděj ty obrubníky. Nějaký zajímavá zatáčka, tyhle kdyby dali do formulí, tak nevím, nevím. Já se teda jenom respawnu, abych viděl aspoň exit. Nebo cíl teda. Není blbej skok tohle to úplně, ale musí mít člověk čas si dobře najet. No ale trať je to šílená teda. Byla šílená i na stříbro. Dlouhá hrozně. Se nějaká šipka semhle. A tam už je asi cíl. Už byl konec silnice. No. Osobní rekord, no. Rekord, že jsem dojel do cíle. Vůbec. Asi nevylepším teda. Nebyla to tohle? Ne, nebylo. Tohle je poslední tráť. Hliněná. A ježiš, to je tohleto. To už jsem někdy jezdil, tady po tom divným sloupu zakrouceným. Jako po tom opět nahoru.
podle mě tam tohle to dali někde jako pozadí a pak si řekli, co kdybychom potom mohli to dát do cesty a vyjet potom. No, všechno se dají. Já viděl ty šipky, nebo ty smyky. Jsem se dal počkat. Jsem se ztratil na trati. Jo, takhle jsem se měl dopadnout a tudy asi jet dál. Jo. Bludiště s tou udělali. Tak tady nezajedu ani bronz. Tady na těch tratích. Jednak jsou extrémně dlouhé. Ale jsou šílení. No, ještě tady se mám trefit rovně, jo. To jsou dobrý teda. To mám rozjet a tady se mám trefit mezi to. To nejde. To. Kdyby jezdil poctivě ten počítač a neměl tu cestu nějak nadefinovanou, či nějakam teď, tak to takhle jako přeskočit potom sem. No je asi blbě. Tak kdyby, to jedu blbě úplně, asi, já nevím. Kdyby jezdil reálně, tak by jaký dělal chyby? By pak nebylo zlato, jo? By se někde zasek a bych tam dojel, kdokoliv by to dojel. Takže tohle je trať, kde ani nedojedu do cíle. No on tam veselé jede, jako by nic. On to ani nevyjede. Neměl jsem jít spodem? Jsem byl zase moc dobrý, ne? Takhle jedu, tak to přeskočím. To víš, že jsem měl jít spodem? No. Tak zase tam, kde nemám skákat moc, tak skočím moc. Jsou šipky tam potřebuju, tam jsou šipky doleva, tak tam. Tady jsou doleva, tak sem. Silnici. Tady doleva. Jsem byl. Jo, tady je ta hrůza, kterou mám proskočit rovně. Což se nedá. Tam se nemůže nikdo trefit, když už náhodou by tohle všechno projel. Tak jako trefit se v té rychlosti, ještě tady po dopadu. A teď to mám nějak jako srovnat a trefit se tam. Aha, tam už vidím, já mám skočit až tamhle za to. Tady za to, takhle. Sem mám dopadnout. Tady dojet do cíle. No to není pro normální lidi tohle. Osobní rekord, dojel jsem do cíle. No a to je všechno. Protože tady já ani nevyjedu bronz, natož zlato. Takže to je šílenost. To je podle mě konečná, teda, co já tady dokážu, protože tady ty jako ta jasný. To bylo v pohodě, tohle už nebylo v pohodě, ale šlo to. Tohle už mi dalo zabrat na tu stříbrnou. A už jsem si dvakrát myslel, že to nedám. A tady to nedám. No a tohle je úplně šílený. I když vlastně tohle zase zlaté medaile ve všech. Když by člověk už udělal tohle, tak ty zlatý potom asi tam na těch slabých udělá
pohodě. Takže, no, jenže to já skončím tady, jo, takže na tu černou se nikdy nepodívám, ale se nepodívám ani na tu červenou vlastně. A jak to, že tady to jsem dojel aspoň? Tyhle ty jsou nějaký úplně... Asi proto tady nejsou ty medaile, že jsem je minulé už nedokázal dojet ani na tu bronzovou. No, tak to je pekelná věc. No tak to by bylo všechno, víc tady se z té hry asi už nikdy neujedu, protože to bych to musel nějak načítovat a nevím teda, to snad ani nejde. Protože tady, když tady nedojedu ani do cíle, bez restartu, nebo nasazení na trať, to je šílený. No a tady ty plechy, jako i kdybych to tam všechno projel, jak se má, tak mezi tyhle ty sloupy se trefit, to je halus. Ještě předtím je skokánek, který mě rozhodí, takže já musím na ten skokánek rovně, abych dopadl rovně a naštovat se rovně ještě mezi ty plechy. Kdyby tam nebyl ten skokánek, tak ještě bych to jako tak viděl, že bych měl čas trošku se srovnat. Ale s tím skokánkem předtím teda, to je peklo. A samozřejmě potom ještě musím mít tu správnou rychlost a ještě musím být první. No to, takže šílený. No takže to je všechno. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, objednat si nějakou hru na přání. A Trackmania mě pokořila. Skončil jsem teda v červených závodech. Na začátku. Ani jedno zlato tady. A to jsou potřeba všechny. No. Tak zase příště. No.